Skoro 16 kilometrů kvalitní cyklostezky bylo slavnostně zprovozněno mezi městy Sokolov a Kinčberg. Trasa je součástí páteřní cesty Karlovarským krajem, která kopíruje tok řeky Ohře. Původně měl být úsek hotov na jaře, ale vzhledem k problémům s přeložkou kabelu u železniční trati byl dokončen o celých 8 měsíců později. Počasí cyklistům při zahájení provozu cyklostezky přálo. Start byl v Kinčbergu a 50 účastníků si projela celý úsek. Co za výhody přinese nová stezka pro obyvatele regionu? Určitě možnost lepšího sportovního vyžití, protože budou jezdit po komunikaci mimo silnice, kde nebudou jezdit auta, neměly by se tam objevovat ani jiné motorové prostředky. Cyklostezka je široká 3,5 metru a má jen malé převýšení. Je tak vhodná nejen pro cyklisty, ale i pro jízdu na inline bruslích. Zprovozněný úsek stál celkem 100 milionů korun. Vše platil stát prostřednictvím fondu pro zahlazování následků těžby. Úsek ze Sokolova do Kinčberka bereme jako začátek celkové cesty až do Chebu. Sokolov byl nositelem úkolu, čili kontaktoval všechny zúčastněné starosty a majitele pozemku až do Chebu. Řídil přípravu územní, jak stavebního povolení, tak územního rozhodnutí. A v tuto chvíli je celý úsek připraven k realizaci až do Chebu. Původně měla být cyklostezka jen jako zpevněná v šotolině. Po zkušenostech z jiných míst, kde cyklostezky využívají i maminky z kočárky, se rozhodlo pro lepší, ale dražší asfaltový povrch. Samozřejmě ten projekt, který je 8 až 9 let starý, tak by z dnešního pohledu určitě doznal drobných úprav. Našli bychom lepší možnosti, jak propojit jednotlivé části, ku příkladu most na Medard, který jsme tenkrát neočekávali, že bychom mohli získat do svého vlastnictví, byl plánován ke zbourání, takže teď by určitě bylo lepší jezdit do Citic proti proudu Ohře na pravé straně, ale to samozřejmě v té době jsme nevěděli a když finanční úřad začal tuto stavbu financovat, tak tyto změny již nebylo možné provést. Úsek z Kinčperku do Chebu povede obcemi Mostov nebo Nebanice. Tuto stavbu ale bude již řídit kraj. Na realizaci nyní žádá o dotaci z regionálního operačního programu.